Chtěl bych se omluvit za svou neaktivitu. V poslední době jsem musel dělat hodně věcí do školy, protože znáte to. Máme konec školního roku a můžete hádat třikrát, kdo během posledních pár měsíců na tu školu úplně kašlal. Měl jsem prostě hodně práce a na YouTube jsem si teďka nenašel čas. Každopádně jsem zpátky, máme tady nový video a dneska jsem si pro vás připravil vyzvednutí nových odměn, respektive všech zbývajících odměn, protože jsem momentálně na 60. týru v Brawl Passu, neboli na úplně posledním týru a zároveň tady dneska uděláme takový menší, jakože fakt malinkatej symbolický opening. Dneska jsem se rozhodl přeskočit intro a to z naprosto jednoduchého důvodu, protože chci svoje videa zrychlit, chci, aby byly rychlejší, úvody kratší a tak mě nenapadlo nic lepší než z videí odebrat intro. Díky tomu bude tohle video úplně jiný. Byl bych hrozně rád, kdyby se po tohle video střel like, pokud se bude líbit, pokud mě ještě neodebíráš, rozhodně běž napravit, běž mi přihlásit odběr a rozhodně se podívej taky na můj Instagram, protože tam jsem, dámy a pánové, teďka pár dní zpátky hitnul 50 000 followerů, což je obrovský milník a myslím si, že mám dost fajnový Instagram, takže buď tady dole anebo v popisku, tam to všechno najdeš. V neposlední řadě tak můj parádní merch, máme tam spoustu nových věcí, stačí si podívat sem nahoru na kartu nebo dolů do popisku. Super, už to zase zdržuju, pojďme se vrhnout na dnešní video. V minulém videu, kdy jsme si povídali o týrech, jsem skončil na týru 50, kdy jsem si vybral všechny předchozí odměny, pak jsou tady týry 51 a 52, to jsem si ty odměny vybral, protože jsem to z nějakého důvodu potřeboval, už si upřímně nepamatuju vůbec proč, to nevadí. Prostě tam nejsou. A máme tady odměny za 53. až 60. týr. S tím, že pak jsou tady ještě bonusový bigboxy, k tomu si něco málo řekneme za chviličku. Pojďme teda se sbírat všechny ty zbylý odměny. Máme tady emote. Další pin. Dobrý, ne, bobky, bobky ne. Seberem Brawl Box, ve kterém se nenachází vůbec nic zajímavého. Mimochodem, v shopu se teďka objevila special oferka na něho druhou Star Powerku. Což znamená, že v tuhle tu chvíli to je jediná věc, která mi může padnout. Je teda dost možný, že dneska ušetřím 169 gemů. Je tady poměrně dost. Šance si myslím, že je docela vysoká, jednoprocentní. Já si myslím, že by se to povíst mohlo. Jdeme si to teda dootvírat, všechno, co tu máme. V megaboxu se nenacházel vůbec nic, tam se nacházelo hodně coinů. Co? Dámy a pánové, pamatujete si tuhle tu scénku z jednoho z předchozích videí? Mě úplně štve, že 300 powerpointů má v očích Supercellu stejnou hodnotu jako 100 powerpointů. Oni mi i 100 powerpointů, i 300 powerpointů směnějí za Big Box. Za těch 300 powerpointů už bych fakt upřímně dal megabox. Za 100 powerpointů, kdy původně za 100 powerpointů dávali Big Boxy, mi teďka nabízejí megabox. Já nevím, jestli se to odvíjí na základě těch týrů, na základě toho, že jsem na týru 54 a ne na týru 30. Nahoře, na 46, myslím, že to bylo tady, anebo to bylo někde jinde. Jsem dostal big box a byl jsem hodně naštvaný. A teďka za těchhle 100 týrů mi nabízejí megabox, stejně jako za těchhle 500 týrů mi nabídnou megabox, 100%, protože mi nemůžu nabídnout nic lepšího. Leda, že by do hry přidali nějakou legendární čestku. Ale stejně mi z ní vlastně nemělo co padnout, protože mám všechno. Zbytečnost, dobrý. Jdeme otevřít další megabox. Jsem mile překvapený. V něm bylo 600 coinů a 200 token doubleru, to už mě tak mile nepřekvapilo. Další úžasný pin na Gale, ježišmarja, mám takovou radost. Další megabox, 478 coinů, výborně. Může mi někdo říct, jak je tohle to možný? Prosím, vysvětlete mi to někdo. Před chvilkou jsem směnil 100 powerpointů za megabox. Teď tady budu směňovat 500 powerpointů za big box. OK, pojďme se nad tím zamyslet, jo? Na tomhle řádku je pod 500 powerpointama big box. Což znamená, že za těchhle 500 powerpointů taky dostanu big box. Tam na těch 100 powerpointech byl megabox. Což znamená, že těch 100 powerpointů dostanu taky megabox. OK, tohle to už smysl dává. Ale co smysl nedává, je ta hodnota, chápete? 100 powerpointů nemá stejnou hodnotu jako 500 powerpointů. Nemá, a to mi nikdo nerozmluví, já nechápu, proč je to takhle obráceně. Já prostě... Za těch 500 powerpointů bych měl dostat megabox. Fakt měl, a já jsem místo toho prostě dostal tady za 100 powerpointů. Už rozumím, jak je to v téhle hře myšlený, ale nerozumím, proč tomu tak je, protože je to totální kravina. A když říkám totální kravina, tak jsem ještě hodně slušnej. Dobrý, takže tohle je můj big box za 500 powerpointů. To je nejdražší big box, to je nejhodnotnější big box, jaký jsem kdy v životě otevřel. Oficiálně. 500 powerpointů anebo big box. Big box. Super. Tak to jsem oplakal docela. Spodní big box, tam se taky nic nenachází, tam bylo 175 coinů. Nebudu to komentovat, 500 coinů, výborně, další big boxy. A výborně, zdržím se komentáře, výborně, 515 coinů. A teďka už tady máme skin na Gale, dámy a pánové. Pokud se nemýlim, momentálně jediný skin ve hře na Gale. Bylo by fajn, kdyby to Supercell nechal, takže jediná možnost tak získat tenhle skin by byla z toho Brawl Passu. Protože by pak všichni měli takový speciálnější pocit a bylo by to takový unikátní, OK? Kdyby to třeba, nevím, po skončení sezóny strčili do shopu za pár gemů, tak si myslím, že by to úplně ztratilo tu hodnotu.
každopádně v tuhle tu chvíli to nikdy jinde sehnat nemůžete. A věřte mi, že si tady ten skin na Gaila hned nasadím a budu z toho mít sakra dobrý pocit. Takže máme tady skin na Gaila, dámy a pánové, Merchant Gale. Nevím vůbec, jestli to čtu správně. Je to hodně zvláštní. Absolutně nevím, co slovo merchant znamená. OK, slovo merchant dle Google překladače znamená obchodník, což je pro mě novinka, netušil jsem to. Já znám jenom slovo merch a ten já prodávám naprosto skvělý, takže opět můžeš kouknout na popisku. Skin si teda 100% zkusíme. Pak tady máme dalších 500 PowerPointů. Já budu brečet. Co dostanu místo 500 PowerPointů, když tady není nahoře ani box? Jakože megabox, ani big box, to dostanu další skin. OK, aspoň ten megabox. Taky mi se mohli šoupnout brawlbox, to bych reálně tu hru vypnul a třeba týden nezapnul, to bych se fakt naštval, to bych vyloženě rage quitnul. Jdeme si teda otevřít megabox, poslední item tohle z toho týru, tyhle z té věci, protože pak už tam jsou jenom bonusové boxy a o těch si povíme něco teďka hnedka. Protože vy v moment, kdy splníte celou tuhle tu dráhu, v moment, kdy splníte všech 60 týrů, tak máte samozřejmě ještě pořád možnost sbírat tyhle ty tokeny. Jo, ty tokeny, který získáváte z tady těch questů, nejrůznějších daily questů, pak takových těch sezónních questů a pak ještě případně special event questů, jo, který jsou tady len na konci. Všechno tohle se sčítá úplně normálně, klasicky do tyhle tokenové řádky a vy v moment, kdy už máte splněných všech 60 týrů, tak ty tokeny nemizí, ale za každých 500 tokenů dostanete big box bonusový. Tohle je v tuhle chvíli jediná možnost, jak můžete v Brawl Stars dělat openingy. Což, když nad tím tak přemýšlím, tak je mi to hrozně líto, protože určitě si pamatujete pár měsíců zpátky, ještě než tady byl tadyhle ten update, tak spousta youtuberů z Česka, ze světa, to je úplně jedno, rádi dělali, včetně mě, my jsme prostě rádi dělali opening content. Hrozně rádi jsme dělali openingy, předbíjeli jsme se v tom, kdo nasbírá víc čestek. To bylo takový, že jsme si prostě sedli, otvírali jsme v jednom videu 200 čestek. Vím, že jsem na to nadával, vždycky jsem měl prostě keci, že to otevírání trvá dlouho. Ale teďka zpětně mi to hrozně chybí, protože mi to přijde takový už hrozně omezený a že jsme teďka všichni jako vázaný jenom na ten Brawl Pass a ještě se to musí platit. Nelíbí se mi to. Podle mě to byl velký krok zpátky a je to jedna z věcí, která mě na té hře hodně mrzí, protože ty odměny mi nepřijdou zas tak speciální a zas tak výhodný na to, aby prostě ten Brawl Pass jako existoval. Samozřejmě to fajn, vy si připlatíte nějakých 130 korun, za těch 130 korun tady máte obrovský kvantum odměn, to je pravda, ale ve finále mi pořád hrozně chybí ta volnost ve sbírání těch čestek a to já tady teďka nemám, což znamená jediná možnost, jak já můžu teďka sbírat česky na nějaký openingy, jsou tyhle ty bonusové big boxy. Ty tu mám teda 4, pojďme si je teda otevřít, pojďme si udělat big box opening, nevím po jaký době a zase tady asi dlouho nebude, minimálně teda takhle, dost možná bude. Určitě bych mohl připravit ještě nějaký big box opening, protože sezona končí za 19 dní a já mám Brawl Pass splněný, což znamená, že jediná věc, která už se mi tady teďka bude hromadit, budou tyhle ty big boxy a tak bychom si za těch 19 dní po skončení té sezóny mohli udělat nějaký big box opening. Nevím, kolik těch big boxů našetřím, upřímně jich bude možná tak 10 maximálně. Momentálně je to prostě jediný způsob, jakým ve hře můžu ten opening udělat a já se o to prostě aspoň pokusím. Máme tady poslední dva big boxy, zatím nepadlo vůbec nic zajímavého a teďka tady máme poslední big box, ve kterém padlo 238 coinů, což je sice fajn, ale je to konec openingu. A mně se nepodařilo, ještě tady jeden free box, jo? Ještě tady jeden free box, který se otevřu. Nepovedlo se mi ulovit star powerku na něho, což znamená, že na ně stále zůstává s pouze jednou star powerku. Abych vám teda vysvětlil nebo pověděl, co tenhle star powerka dělá, tak ta snižuje damage o 80% v moment, kdy má na ní aktivovanou superabilitku. Což znamená, v moment, kdy vy navádíte tu raketu, letíte a někdo vám prostě přijde dozad, jo, píchnout tam kudlu, tak vy jste prostě chráněni jakýmsi štítem, který sundává damage o 80%, což nedělám si srandu, to je momentálně nejsilnější štít, jaký se ve hře nachází. Maximálně, co jsem viděl, co si pamatuju, tak jsou štíty, které redukují damage o 60% a na ně dostal 80% štít, jo? Ale je to pravda, ten štít bude fungovat jenom v moment, kdy vy budete používat superabilitku, kdy budete něco navádět, což znamená, že ten štít vlastně nikdy nevyužijete v boji, jo? Nikdy prostě to nevyužijete, když se vám to bude hodit. Je to prostě jenom tak, že když do vás někdo začne střílet, někdo vás prostě překvapí za tím, co budete navádět, tak je velká pravděpodobnost, že nechcípnete, ale že vás to prostě jenom ťafne. Na ně teďka ještě v nejnovějším updateu dostala buff, dostala o 10% rychlejší reload speed, což znamená, že z na něho je prostě teďka ve hře monstrum. Je to strašně OP brawler, ale musíte s ním umět hrát. A dřív nebo později určitě tuhle tu star powerku ulovím a v praxi vám ji ukážu, takže to se vůbec nemusíte bát. My si jdeme vzít, dámy a pánové, na zkoušku Gaila, nahodíme na něj ten Merchant Gale skin a jdeme si zkusit.
jak tenhle ten úžasný skin, nebo doufám, že úžasný, viděl jsem ho v multiplayeru snad jenom jednou v showdownu a to jsem si ho nemohl dostatečně prohlídnout, já jsem ho ještě oficiálně fakt neviděl, takže jdeme si zkusit tenhle ten skin a uvidíme, co na ně řeknete vy, jdeme na to. Gale rozhodně patří mezi moje oblíbený brawlery, je to skvělý, ukaž tu střelu, ukaž tu. Oh, no tak to vypadá dobře. To vypadá jak nějaký úplně plamen nebo něco, ježišmarja, takový, já nevím vůbec. Oh, on tady nechal ten power cube, jo. To se jako nemusel, kámo. To je jako hezký, nemusel s to udělat. Zaletíme si tady gadgetem k téhle čestce. Docela jsem to vypočítal dobře, ale tady ten on si nedá pokoj, ale. Aha, on si nedá pokoj. Edvita tady nahání Shelly. Nevím, jestli je nějakým způsobem nebezpečná i teďka pro mě, každopádně jsem se trošku bál, že ten 8-bit odletí. A já asi budu mít robota na těle, OK, já tady mám robota, doufám, že Shelly odešla, jo, Shelly už tu není. Shelly je totiž tady dole a to není úplně dobrý, jo, já si tady tohohle z toho robota budu takhle nahánět tady do kolečka, protože oni jsou fakt všude broleři, což znamená, že já uteču a ten robot se redirektne na někoho. To jsem neměl dělat, ne, běž pryč. 100 HP, 100 HP, dámy a pánové. A tý Shellyně zbylo 54 HP, no já z toho nemůžu, já z toho, OK. Další Shelly, bomba, běžte všichni pryč, jako běžte do hajzlu. Já nemám absolutně žádný HP, já se chci fakt v klidu vyhýlovat. Naháně mě tady teďka nevím kolik brawlerů. Aha, jasně, ještě robot, co sem přijde podívat, úplně v pohodě. Když tak použiju svůj gadget a odletím pryč. Hele, a ta je tady, to je úplně jasný, že je tady, ta je tady, dobrý, teď utekla už. OK. Ježiš, tady je ještě pořád hrozně moc brawlerů, jak je to možný? Jak je to možný, že je tady tolik brawlerů, já chci pryč prostě a já tu Shelly zabiju teďka, já ji zabiju, já ji střelím do zóny, tak, dobrý, čtvrtý, pátý power cube, běž pryč, dobrý, to se mi taky povedlo, další brawlerka sem letí, běž, vystnul jsem tu super abilitku, vím o tom, ale právě jsem tady skoro zandal triple kill, takže jako já jsem fakt ledu. Frank tady bojuje s robotem, nemá, tak to jsem úplně nechtěl. Nemá načtenou super abilitku, což znamená, 10 power cubů je 10 power cubů. OK. Moje síly na Franka nestačily, každopádně v téhle stíře jsem dal fakt velkou spoustu super killů. Skin se mi moc líbí. Ode mě je to, dámy a pánové, z dnešního videa všechno. Skválně mi napište, co si myslíte o skinu, napište mi, jak daleko jste vy v Brawl Passu, případně pokud jste si Brawl Pass vůbec koupili. A co si celkově myslíte o hře teďka? Porovnání se hrou, kterou jste znali třeba ty dva měsíce zpátky, když tady ještě Brawl Passy vůbec nebyly. Rozhodně se o to se mnou podělte dole v komentářích, já si to mil rád přečtu. Střelte mi like pod tohle video, pokud se vám líbilo, přihlašte mi odběr, můžete se podívat do popisku na můj merch. Já to jenom připomínám, protože to v tomhle videu zaznělo jenom dvakrát. A rozhodně se podívejte na můj Instagram a dejte mi tam follow, pokud to tam ještě nemáte. Ode mě je to z dnešního videa všechno, já vám hrozně moc děkuji za pozornost, mějte se krásně, těším se na vás z dalšího videa a ahoj.